Hahaha, zdravíčko, dobří lidé. Jsme zpět. Pro mě to nebyly ani snad 10 sekund. Pro vás to možná bylo trošku díl, ale nevadí, nevadí. Doufám, že se na to aspoň jeden obyvatel kouká. Jedeme dál, bez ukázek, srát na tebe Salieri, srát na tebe Ralf, který ho Vincenzo. teď A poznáš? Ralf je úplnej magor. Ano. A nevím, jak může takový magor něco umět, ale prostě tak to je. Ty vole, to je šunka tohle. Nastartuj prosím tě, ať už jsme pryč. Já už nechci. Ne. Tak. A jedeme dále, jedeme dále. Já teď si zapnu stopky a doufám, že se nevypnou. Tak, jedou. Tak, Mafia Konik nezaplacení dělá ze starých krámů úplný rakety. Ale pozor! Málem si nás zabil! Pán je suterén! Jo, zároveň si taky můžu dát lepší auto. Prostě normálně vystoupím. Nebo on to nemá ruční brzdu, tohle, to je fakt světový auto. Tenhle typ ještě neznám. Tenhle typ ještě neznám, ale napíšu Cornu PSE. Vypadni z mého A už ho auta! znám. A dáme si souboj. Dáme si souboj na pěsti. Co kdybys mi pomohl, Paulí? Nebo si radši nastup, ty seš taky v téhle misi užitečný jak sluneční brýle v noci. Bam, to máš za to, že se zbránil. Tak, jo, kudy vlastně musím? Já musím na ten dvorek. Natáčím? Jo, natáčím, naštěstí. Paulí naštěstí není takovej vybíravý, jako že by mu vadilo, že přejíždíme lidi na potkání, ale nevadí mu ani rychlost, což je dobře. Protože já to tu umydlím jak kulový blesk. A jedeme. Hašiši jeli. Zbíhají se hašiši, požárnímu hlášiši, kdo si zprá... Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si Ahoj, nějakou ty jinou cestu. žhubu. Paulí, Paulí, drž hubu. Drž hubu. Tohle mě jaký v mafii sere výbušný barely, ale můžete do nich vysypat celý zásobník z Thompsona a prostě nebouchnou. Jo, dám si nesmrtelnost. Jo, ještě tohle. A jedeme. Bam, ne? Bam. A teď mi dej svůj kolt. A nebo počkej, já tu zapálím auta a dám si cheat na jiný zbraně. Tak, Ctrl F2. Thompson. A jdeme si vychutnat Morelovo gangstry. Dobrý den. Čus, Kelly. No. Barman se nám tu krčí, ale toho nechám žít, Nechte mě ten... být, prosím. Ne, neboj se, proti tobě nic nemám. A teď jdu... Prosím, nech mě Nemá někdo žít. klíč náhodou? Jako ono je tady odsaď zamčeno, tak jak by tam jako chtěli naběhnout, by mě zajímalo. Tak ještě tady to auto, to už snad nebude problém, už se můžu zčadit z motoru. Jo takhle, ani zásobník Thompsona. No. Tak tady si vememe, sice zbytečně, ale vememe. Falconer. A jedeme dom. Jedeme dom, jedeme dom, jedeme dom. Ty vole, co je? Paulí, ty jsi... Jo, ty jsi přeset jenom, já už se bál, že jdeš ke mně. Tohle je snad jediná mise, kde Paulí prostě odřídí zbytek do Salieriho baru. Jediná mise opravdu, jo, každý jiný...
každý jinýho musíte odvést vy, ale tohle je prostě jediná mise, kde pokud si ukradnete jiný auto, tak on se chopí volantu a jede domů sám. Tak, teď to rozkalíme. Není, ono to jako ze začátku není lehký, jo, pokud si chcete stáhnout Mafia Data Co to melu, ty vole? Já jsem z toho zpitomněli, protože jsem... Ne Mafia Data Extractor, tak něčemu jinému. Mafiacon, pokud si chcete stáhnout, tak dávejte bacha při tom ježdění. Musíte se to trošku naučit, no, tu regulaci plusu a minusu. Na numerický klávesnici, teda to nevím ani, jestli jsem řekl. Prostě na numerošce dáte plus a minus a buď zpomalujete, anebo zrychlujete. Ale pozor, musím ještě říct, že to je jakoby... Jak to popsat? Není to jako rychlost točení kol, je to prostě rychlost vertikální vozidla, jo? Takže... Prostě musíte... Když to máčknete, tak prostě jakoby vám auto jede předkem, vám vlastně jakoby letí po rovině. Protože když někde třeba naskočíte a furt to mačkáte, tak letíte úplně někam do ztracena přes texturu. Takže na to bacha! Tak tohle jsme zvládli, zaparkujeme si Falconera, snad se nám uloží ten bastard. Ralfe, jsi tu někde? Ty blbče. Tam drží trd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 
Jo, uložil. Tak, kolik natáčíme? 6 minut, to je dobrý. Jo, tady možná potom budu dělat takový vtípky, mám neomezený život, takže tady můžu se bitkařit se všema, co tu jsou. Ahoj, Ralfe. Ralfe, jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. No, dal jsem dokupit to, co si posledně přivez. Dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Drž hubu, Ralfe. Brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil. S tím jsem taxikařil, ty kriple, do toho mi nemusíš ukazovat. Pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Ale proč bych bral ten, co jede 40 koní a jede skoro stovkou, když mám lepší? Ralfe, myslíš někdy na budoucnost? Pro tebe je asi hodně temná. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Není to žádný zázrak. Snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Díky, to se bude hodit. Tak to je návod jak debil. Ale ono se furt dává jako výdle návody a možná, že Lukas Bertone je ještě lepší. Stačí vzít tady tu věcičku, trochu tam šťourat a jak to cvakne, máš vyhráno. A Lukas Bertone je ještě lepší. A ono je to jedno, co si vezmeme, protože stejně používáme Mafiakon. Jo, počkej, ještě pistolku od Vince. Doletíme si tam pěkně, nebudeme... Kurva, jsem se trošku ztratil. Tak. Díky, Vinci! Ahoj, Vincenzo. Měj se! Potřeboval bych nějakou buchačku. No, ty jsi očividně otrávený. Stačilo by ti tohle? Ty tlustý prase, ty jsi zase otrávený, že jo? No a hlavou přes stůl, to umíš jenom ty, Vinci. Proto jasně, tě mám tak rád. Dneska ji stejně nepoužiju. Ne, dneska ji nepoužiju, protože si stejně dám cheat na jiný zbraně. Ralfe. Tome, nech toho, víš, co to dalo práce? Co dalo práce? Ne, naplnit ten sud vzduchem? Ralfe, neser mě. Jedu tímhle a kašlu na to, do prdele, já už jsem začal kokotat. Ježišmarja, přestaňte si tu dělat slalom. Ty vole! Kurva, já jsem máčknul to plusko trošku víc.
A já už myslím, že mě to nebude chtít pustit. Přece nepůjdu ven s holýma rukama, ne? OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Island. OK, Pauli, jak jenom řekneš. A trošku zvýšíme rychlost, doufám, že vám to nebude vadit. Zastavte ho! Je tam nehoda! Je tam sračka! Hele, boldové, ne! Haha! Trošku vás tu zpomalím, jo? Doufám, že vám to nebude vadit, kluci. Do kopce zpomalení, to by nechtěl nikdo. Ne, počkej, co jsem chtěl, tap. Ještě kousek. Za chvilku tam budem. Tohle je taky v celku nudná mise, ale... Zastav! Tady, to je ono. Zastav ty blbče, to je ono. Trošku ti zastavím, aby si pak mohl hned nastoupit. No tak už ale běž, Pauli, protože to je ono. Pauli, ty řekneš zastav, to je ono. Já hodinu stojím a ty... No tak dobře, tak já už půjdu, už jsem si vypil svoje kafe. Tak půjdu. Pauli, jo, hlavně tam neflirtuj s žádnýma ženskýma. Známe tě. Pojď, Pauli, pojď. Co je? Ty jsi změnil vizáž? Kam jdeš? Cože? Ježiši, Pauli. Ty jsi tam zase vykecával s nějakýma dobrýma kamarádama. Do baru Pompeje. Nehodil byste mě do Hobokenu v Pompej baru? Jasně, nastupte si. Cause I'm free falling. Ne, s tím mafiakonem je to hned větší sranda, ta mafie. To máte jí celou hned udělanou a... Ani se nemusíte moc snažit. Teď jedeme... do Hobokenu v Pompej baru. Těmhle těm slimákům ujedeme, protože ty než se otočí, tak budeme u baru Pompeje. Doufám, že se nepřekotíme. Nepřekotíme. Ty vole, drž hubu, Pauli. Ty vole, jak to, že jedou za mnou? Tady, to je ono. No konečně. Ha, jak neví. Cože? Ha, jak si brousí autovozeď. A ty tam jako chceš co samé? Ty seš tu jako bodyguard? Dobře, já se tady jaké postavím jako bodyguard. A uděláme z toho first person shooter. Tak to nedělám. Ty vole, tady jsou... Lost Heaven má hodně vstřícný lidi. Teď nemám čas. Snad si nemyslíš, že půjdu pěšky. Ty vole, to je, ty jsi Joker, Pauli. To se musí nechat. Snad si nemyslíš, že jsem takový... Na venkov. Jedeme tak dobře. Tak dobře. Jak je ctěná libost, Lorde Pauli. Ale jako líbí se mi, že aspoň nemají keci, jak rychle jedu, jo. Na rozdíl od těch pasažérů. V taxíku. Zastavte ho. Nejlepší je, když po vás jde 20 policajtů a všichni pískají. To je potom siréna, to máte pořád nejbolehla. A jedeme do Clarkova motelu za městem. To je takový motel až hotel trošku. Tere. Já nevím, na jakou rychlost tu až jde... zrychlit. Ale ono je to jako hodně rychlý, ono to přesáhne tachometr a furt to zrychluje, jo, koukejte na to. To už skoro lítá. Naštěstí tady je mi to úplně uprdele, protože ukázka to všechno zastaví. Ale já ukázku nechci. Uděláme to buď jak to udělal Marty, tady můžete prostřelit to sklo a můžeme se tam i kouknout.
Jo, prostě vidíte, že tu čeká a čeká tu i tenhle ten v tom tílku od krve. No. To je pěkný obličej, ano. A nebo to můžeme udělat normálně. Dáme si municak. Facebook, promiň, já tě nebudu zabíjet. Stejně mi nemůžeš ubrat život, tak... Se tam ozývá nějaký divný... Jak kde může být, já jsem teď přišel. Dáme si Colta, dáme si Thompsona a jedem. Rozstřílím vás na hadry, střílej sami. A už hoří. Tiše a ochotně, purpura na plotně hoří, stále hoří. Tak pojď ty. Nic lepšího neumíš. Podívejme další pán na holení, to jsem vůbec neslyšel, že říkal. Ty vole, uhni. Já jdu pro Samantu. Vstávi sami, je po všem. Ten tě teda zřídil. Ty máš taky výdrž, ty jsi dobrý Terminátor, opravdu. A do nosu, střela do nosu tě sklidnila trošku. Tak pojď. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude. Sakra, já jsem mu neprostřelil tu pneumatiku hned, takže teď bude honička. A já se s tím... Wood? Já musím být v autě? Ne, já žádnou honičku nechci, takže to prostě udělám takhle rychle a... Tak jestli tohle byla jenom běžná rutina, zvědavej, co bude příště. Trošku jsem naložil Paulímu a koukám, že nahráváme... 17 minut, takže já to tady stopnu, dobří lidé. Zatím se mějte moc krásně. Čau.